Motor! Tak a máme odstartováno. Koší je na základě všech pořádků, co běží dopředu. To je velká škoda, protože rozběhle to bylo nádherně. Tak co kluci, pojďme, dokončíme. Hoši, to je, co mluv? Ale ta prodružice se těžko napoluje, ale kluci to zvládnou, jasně, pojďme na to, potlesk pro ně. Takže viděli jsme krásně rozběhnutý útok, všech